Dobrý den, vážený dámy a panové, vítám vás u 8. dílu Žrouta. Abyste si furt nemysleli, že jíme něco, nějaké oplatky, chipsy, takže budeme jíst instantní jídla, ochutnávat budu, no prostě takové složitější jídlo. Dneska jsem si dal něco orientálního, teda zkusíme. Je to pasta Oriental Express, je to od Maggi, vidíte? Je to prej instantní smažené nudle. Je to prej orientální, podívejte se, jak to vypadá. Stalo to 30 korun a teďka je to ve slevě. Když jsem to kupoval, vlastně to byl poslední kus, člověče. Už to bylo vykoupené, tak to bylo o 50% slevu. Já vím, že dělám asi reklamu. Ale kámo, normálně to všichni vybrali, takže nevím sice proč. Asi je to super dobré. Takže tady jsem se dočetl, že to je vyrobené v Ukrajině. Chápeš to, kámo? Ale ono je to vyrobené v Ukrajině a to mají být smažené nudle. Tuhle část mimochodem toho videa rozdělím na dvě části. Já to rozbalím, kouknu, přivoním a pak bude střih a už to budeme jíst. No, nevím. Rozbalil jsem to, podívejte se, je tady nějaký sáček, podívejte se. Připomíná mi to trochu unboxing. Tady asi koření, netuším co s tím. Nemám stůl tady prostě. A tady ještě jedno koření, je taky divně, tady mě zaperoxidované. Plus tu je ty nudle, teď tu trochu podrobím. No, ty nudle nejdou vůbec vytáhnout. Je. No prostě vidíte ty nudle, prostě snažím je vytáhnout, jestli to mají. Počkejte, ty píčo. No. Aha. No oni jsou také kostce, vidíte. No nevím, jak si to má udělat, ale je těch nudlí jako tohle za 30 pár nudlí, chápeš to, kámo? Za 6 korun mám instantní a mám hodně víc nudlí, hele. To, no nevím, prostě je to takový, mi připadá za 30 korun docela podvod. Ne, ale fakt. Doufám, že to aspoň bude dobré. Takže se ozvu, až to jako připravím. Nechci vás zatěžovat vařením. Tohle není vaříme s onanem, ale vaříme s hlinem, prostě střih, takže 3, 2, 1, teď. Voní to velmi zajímavě, lidi. Já vím, že vypadá, že natáhuji videa a nejsem jako borec, co dává do 10 minut vždycky, aby to mělo aspoň 10, 1, já vím, teďka natáhuju. Ale protože prostě, ty pičo, promiňte. Má to zajímavou orientální chuť. No ale to nedělám prostě schválně, že bych tam dal prostě černou obrazovku, že ale prostě tohle video budu mít 6 minut a prostě dám ještě 4 minuty, abych měl 10 minut. Ne, já nejsem píča prostě, chápete, že? Teda prostě víte, jak to myslím. Ty kámo, to voní pěkně hnusně. Tak divně kořeněně, prostě je tak no. To je horké. Žádný střih. No já ti nevím, kámo. A nudle? Počkejte. Proč nemluvím? Protože prostě víte, ty vole, abych prostě přemýšlel na tu chuti. Nevím, ta chuť. Nevím, teď mám opařený jazyk. Teď mám pocit bušení. Nevím, lidi. Připadá mi, že ta voda je pěkně hnusná, taková. Prostě kořeněná břička. A ty nudle jsou docela dobrý, jako. Ale jako za 30 korun mi to připadá dost jako debilní, jako. No nevím. Záleží na vás. Nevím, jestli vám to doporučit nebo ne, počkejte. A já vím, že ten díl bude moc dlouhý, ale tohle nebudu chnavat denně, no. Tady v každém dílu. No nevím, člověče. Já nevím, člověče, mi to prostě nechutná.
No, nevím. Připadá mi, že voda je hnusná břečka a nudle je zprvu mi připadaly dobré. Ale teď mi to připadá hnusné celkově, no. Asi vám to, no, prostě... já nevím, neporučuji vám to, lidi, je to dost hnusné, jako. To je prostě, tam ty levnější jsou lepší. Já nevím prostě, já vím, už to vám končuju, tohle vám nedoporučuju asi vůbec, jako. Já vím, že tahle ochutnávka trvá dlouho a prostě ta chuť je divná. Ne, nedoporučuju, lidi, nedoporučuju. Řeknu vám to takhle. Nudle chutnají prostě tak divně synteticky, jako dají se, ale za lepší nudle. Za tu cenu. A to koření je prostě hnusná břečka, no. Takže vám tohle bohužel nedoporučuju, sice obal vypadal lákavě a cena jako taky, ale jako normálně koupit, jako na zařatí jo, ale to jsou jako levnější, to chápu, když si to zahřeje bezdomovec, ale ne, čím bych si to zahřel, prdama. Nedoporučuju. Omlouvám se, že ta ochutnávka byla tak dlouhá, až je ze stříhem, ale jinak to prostě nešlo, takže už prostě nebudu brát takové věci, prostě mi to moc nechutná, jako na zahřátí to můžete, ale jako abych, no prostě, je to prostě na hovno, no. Takže čus a uvidíme se zase někdy jindy. Pa, pa.